think you should. Yeah. Takže čau čau lidi, já spolu objevíte mu dalšího videa a dneska to bude první díl ze série Minecraftových miniher a v tady tom první díl se zahráme minihru, která se jmenuje TNT Run. Předem chci říct, že nechci teďka začátku hrát úplně takový ty těžký minihry, jako je třeba pro mě Bed Wars, protože mě PvPčko prostě vůbec nejde. Jsem v tom mega noob a defaultně nemusím vysvětlovat, co to je TNT Run, ale pro ty, co by to nevěděli, tak to vysvětlím rychle. Takže je to prostě minihra, kde utíkáte a pod vám se propadávají bloky a samozřejmě musíte zůstat jako poslední naživu a takhle vyhrajete. Jak můžete vidět vpravo nahoře, tak mám 0 vinů a to už to hraju docela dlouho, takže jsem v tom docela nubekový, ale baví mě to hrozně, takže tak. A tady ta mapa jako není špatná, je to vlastně čím víc místa, tak je to lepší, protože je tady větší prostor. Jak si můžete všimnout, tak je tady 24 lidí, což bude docela problém, protože aby se propadlo 24 lidí, nebo respektive 23, tak to teda bude docela těžké jako takhle dlouho vydržet. Tak jdeme na to. Doufám, že v tady tom videu budu mít trochu štěstí, protože jak jsem říkal, ještě nemám žádnou výhru a rovnou jsem se tady propadl. Takže to není vůbec dobrý a vlastně tady na Hypixelu to hraju, tak tady máte vlastně ještě Double Jump, který můžete použít pětkrát, to nevím, jestli je na ostatních serverech, myslím, že ne. Tak víte, že pár lidí už se propadlo. A tam už je rovnou Void, tak to je docela malá mapa, jo. To jsem se tady propadl do druhého patra a už jsem skoro dole. Tak to není moc dobrý. Ještě, že je 23 lidí. A to už je to docela jako takhle všechno propadlý, takže to jako nevím, no, jestli úplně zvládnem. Určitě mi napište do komentářů, co byste chtěli jako další minihru. Já si myslím, že bychom mohli zkusit třeba Build Battle, takže mi napište, jestli chcete Build Battle, nebo jestli chcete jakou jinou minihru, tak mi ji napište. A já ji možná natočím. No a super, teď jsem se tady propadl a spadl jsem úplně dolů. A jsme 16. Což není vůbec dobrý. Tak jo, jsme tady na další mapě a tady ta mapa je hodně dobrá. Protože jak můžete vidět, tak je hodně velká, což je super. Ale tady zase 24 lidí, což teda moc super už není, ale nevadí. Jinak budu hrozně rád, když na tomhle videu zanecháte like, nebo budete video sdílet, hrozně moc mi to pomůže a budu prostě mít motivaci natáčet další takovýhle videa a právě jsem tady spadl, což není vůbec super. Hele, já ho zkusím podkopat, což nevím, jestli úplně vyjde, nevíš to? A on podkopal mě, sakra. Tady vidíte, že občas pokoušet se někoho podkopat se úplně nevyplatí. Ale tady to vypadá, že to je docela velká mapa. Takže to je rozhodně super. Vypadá to, že je tady hodně pater, jsem chtěl spíš říct. A furt, že je 23 lidí. Jinak pokud se ptáte, kde je vlastně Five Nights at Freddy's Minecraft film, tak to se moc omlouvám, ale ten Minecraft film prostě nevyjde, protože prostě mi přišlo, že by ten film nebyl prostě tak tolik zajímavý a vlastně jako už mě to ani nebavilo natáčet, neměl jsem k tomu prostě žádnou motivaci, moc mě to nebavilo. Ale nebojte se, rozhodně budou další Minecraftové filmy. Zrovna jeden chystám, ale to vám ještě nebudu říct, to nechám, aby to bylo překvapení. A rozhodně se můžete těšit. Tak, teď už to začíná být docela těžký a já jsem se propadl. A tamhle už vidím Void. Pode mnou už je Void, takže nesmíme spadnout. Až 22 lidí? Co to sakra? Tak tohle bude hodně těžký a tady se někdo propadl. Jinak viděl jsem taky u ostatních lidí taktiku, že když spadnete do Voidu, tak... Nebo vlastně vy si celou hru šetříte ty double jumpy. A až budete padat úplně tady do Voidu, tak použijete úplně všechny a mělo by vás to prostě vystřelit až tam na tohle sto patro nade mnou. Což jako je rozhodně super a určitě to můžeme někdy zkusit. Ale já teda doufám, že nespadnu, takže doufám, že to nebude muset zkoušet. A už je jenom 11 lidí. Což je super, je to docela rychle dolů už. Jo, ale už je to tady fakt hodně propadlý a... Ne, budu tady double jumpovat, zkusím tady vyskočit všude. Sakra. Ok, tak druhý pokus se nevydařil. Tak, třetí kolo. A teďka doufám, že už na to konečně vyjde.
Ale nemyslím si to, protože prostě tím, jak je tady 24 lidí, přijde mi, že to je možná i moc. Měl by tady podle mě být tak... Nepadej, dobrý. Měl by tady podle mě být taky, nevím, 12 lidí, to by bylo docela v pohodě, ale 24 je fakt moc. I když jako na takovou velkou mapu je to docela v pohodě, ale tak jako... Je to furt moc, mi jako přijde, no. Tak já si teďka... Sice jsem už ubytoval dva double jumpy, ale budu si ještě šetřit teďka tady ty tři, kdyby zase spadl do toho voidu. Protože minulou hru mě to málem zachránilo. Takže je to rozhodně dobrý si ty double jumpy šetřit a nevyplitvat je tady na těchto normálních skokách. A kam jsem to sakra teďka zaběh? Dobrý, tak to bylo hodně těsný. Wow. Jinak přijde mi, že když budu běhat a skákat, tak to mizí úplně stejně, jako kdybych prostě jenom běhal, takže... já jsem ho podkopal, viděl jste to? Nice. To je snad podruhý, co jsem někoho v tady hře podkopal a... Vlastně funguje i to, že když chodím. To taky funguje. Tak já budu chodit, aby to pomalej smizelo, ty bloky. To je podle mě docela dobrá strategie. Tak už je jenom 6 lidí. Wow, to je docela málo, tady to bychom možná mohli vyhrát. Když se tady teďka budeme držet tady na těchto blokách, tak bychom to možná mohli vyhrát. Tak a už tady teda moc není. A tady jeden možná spadl? Jo, spadl. Tam jsme možná mohli vidět na chvilku, že on se snažil double jumpovat, ale nevyšlo mu to. Takže ripec, bráško. A už jenom 3 lidi. Pojď, to musíme dát, tohle to musíme dát prostě. Do třetí se všeho dobrého, tohle to prostě musíme dát. Ne, sakra. Sakra, byli jsme třetí. Skoro jsme to dali. Tak a tentokrát doufám, že budeme mít štěstí. Takže mapa docela OK. Docela velká mapa, takže to je docela v pohodě. Tak jo, čtvrtý pokus. A teďka si zkusím šetřit těch 5 double jumpů. Protože jak jste mohli vidět, tak já bych to klidně i vyskákal tam z toho vojdu nahoru, ale prostě mi chyběl tak jeden double jump, aby se mi to povedlo. Což je fakt škoda, to už jsme už fakt skoro vyhráli. A počkat, tady jsem se všiml, že je jenom 12 lidí. Aha. Tak možná někdy prostě, někdy to připojí jenom 12, nebo já nevím prostě, ale vždycky tady bylo 24, teď je tady 12. To je zvláštní. Ale mě to rozhodně nevadí. Čím méně lidí, tím líp, takže... To je rozhodně super, když je tady málo lidí. Tak proč já vlastně běhám? Já můžu vlastně jenom chodit. Já možná budu běhat jenom, když budu skákat nějaký větší skok. Tak zatím dobrý. 11 lidí ještě. A já jsem ještě furt na prvním patře, takže... Si myslím, že docela super, ale je tady ještě hodně lidí docela... sakra, já jsem vyplýtval úplně zbytečně double jump. Sakra. Tak jsem si ho nechat, až budu padat třeba úplně do voidu, ale okej. Sakra, jsem myslel, že ho podkopu. Ježiš, co dělám, proč se otáčím, pane bože? Proč jsem se otočil? Ježiš. No nevadí. Zatím přežíváme, zatím je to v pohodě. Ale pod náma už je poslední patr, což není úplně v pohodě. Sakra, tohle už jsou docela špatný skoky. Tady bych mohl za chvilku spadnout, ale doufám, že ne. Tak tady jsem radši použil double jump. Sakra, pojďte lidi, spadněte. Já to chci vyhrát. Takže to je fakt těžký se udržet, ale vidím, že hodně lidí je úplně tam dole, takže ty by mohli každou chvíli spadnout a tady se mě normálně týpek snažil podkopat, ale nevyšlo mu to. Ne, sakra. Sakra, to bylo těsný, byli jsme pátý. Kdybych nespadl tady na tom patře, tak bychom to možná i dali, ale bohužel. Takže jo, tohle bude konec tohoto videa. Jestli se vám video líbilo, tak určitě dejte like, koment, hrozně moc mě to podpoří. A budu prostě vědět, že máte zájem o takovýhle videa. A to už asi bude všechno, takže čau.